Tak mu, hele Čuča, zatleskejte Čučovi, tam si vyzvedni a naší finanční jiný zabutová. Čučo, ty jsi tady jenom jako podpora tvého kamaráda, nebo taky vystavuješ mus? Jenom podpora. Takže se příští rok Tuning Cupu 2010 uvidíme. Před námi další cena a to je reproduktory, nebo to je sada reproduktorů Wagner Power Plus 102 od JBB. Tomáš Stanek. Tomáš, hele, už mám, už padl. Takže Tomášovi zatleskejte, protože už máme poslední 2 výhry, jedna z nich je právě pro něj ty menší, prosím tě. Teď je to ta menší sada, tu větší vylosujeme v zápětí. Tak, hele. Prosím tě, naposledy to ještě promíchni pořádně. Tak. A máme? Martina Novotná. Martina Novotná. Máme tady Martinu. Počkáme chvilku. Martina Novotná už jde k nám. Martina už valí, perfektní. Zatleskejte Martině, protože si od nás odnáší repro. Zeptej se prosím tě smál. Martine, já jsem v rychlosti. Máš auto? Tatínek má auto a dostane reproduktory. To je dobrý dávek náhodou, že jo? Vynikající. Máš. To osudí. Tak, dámy a pánové, tohle byly ceny, které byly v tombole. Samozřejmě ty lístky tady zůstávají, protože máme 2 soutěžní bloky. Ale neodcházejte, protože v tuhle chvíli budou hledat 2 lidi, kteří fandí Subaru a fandí Rally. Máme tady nějaké 2 zájemce do soutěže. Tamhle první, pojď, myslíš se, v modrém tričku. My vám ještě musíme... Tamhle ve červeném tričku, pojď k nám taky. My ještě musíme říct, že tady máme třeba nádhernou baterku, Subaru, máme tady přívěšky. Ještě, schovej to. To nebudu, ať je nalákáme trošku. Právě, že nalákej předtím. Dobře, hele, od Subaru nemáme vůbec nic. Takže kluci, dostanete 3 otázky. Střihněte si, kdo první dostane otázku. Tak znova. Dobře. Tak, prosím tě, znova.